Ahoj všem, právě mi dorazil Wallbox. Je to Wallbox od firmy GoE. Konkrétně toto je model GoE Charger Home Plus a je to varianta 3x32 A. A ten důvod, proč jsem zvolil zrovna tenhle Wallbox, je, že jsem chtěl, aby Wallbox byl ovládaný přes Wi-Fi nějakou aplikací, tenhle má dokonce i cloud, aby byl přenosný, což vlastně u Wallboxu umožňuje si vzít zařízení, které má vyšší proudy sebou třeba do kempu nebo i k příbuzným, takže tam je možnost nabíjet taky trošku rychleji. Potom má vlastně, on tím, že to je certifikováno jako přenosná nabíječka nebo přenosný wallbox, tak už má i ochranu nebo detekci střídavého a stejnosměrného proudu. Takže není potřeba mít předřazen na té zásuvce 400 V ten chránič typu B. Nicméně tam ještě se domluvím s elektrikářem, ale asi bych ho tam stejně dal. Uvidíme. Co je teda součástí toho wallboxu, tak je to teda, jak jsem říkal, GoEčko. Je to wallbox, který nemá kabel typ 2, ale má to zásuvku. Tady hned zrovna zmíním jednu věc, o které já jsem viděl. Tady ta zásuvka není klasická zásuvka, která by byla přišroubovaná na ten case, ale tady ty piny jsou přímo napájeny na plošné desce, která je vlastně v tom caseu, což uvidíme, jak dlouho to vydrží. A k ní je teda asi 30 cm dlouhý kablík na průmyslovou zásuvku 400 V 32 A. A pak dostanete nějakou pojistku, kartu, z druhé strany jsou nějaký kódy na přihlášení Wallboxu na cloud. Wallbox umožňuje i čipové karty, takže spouštění nabíjení se dá nějakým způsobem řídit. Tohle je destička, na kterou se ten Wallbox přicvakne a když je potřeba jednou za čas si ho vzít sebou, tak s velice jednoduchým způsobem, tady tím klipem se vysune odpojit ze zásuvky a můžete si ho vzít sebou. K tomu jsem dostal samozřejmě nějaký upevňovací, doufám, že jsou nerezový ty vruty. Vypadá, že jo, podle barvy. Tohle to je zajímavá věc. Je to, že jo, tím, jak je přenosný, tak vlastně k tomu dostanete i další vrut s jinou hlavou. A to je tak, že prostě někam do betonu ho takhle dáte to účko a tady tohle je na visací zámek. Dá se k tomu koupit i takovýhle set, což já to koupil jako jeden balík, který právě z toho přenosního wallboxu dělá takový univerzální zařízení. První vlastně z těch 32 A je tady přechodka na 16 A, 5-kolík zásuvku. Toto je, jestli se nepletu, kempingová zásuvka. A pak je tady ještě přechodka z toho 5-kolíku 32 A na klasickou 16 A zásuvku. Takže jako vlastně všechny tři varianty, s kterými já se teda budu potkávat, tady mám obsažený a dělají z toho takový multifunkční zařízení. Jinak k tomu samotnému wallboxu, než ukážu nějakou aplikaci, tak ono to tady trošku jde vidět. Tady pod tím plastem jsou LED diody, je jich tam 32. Co jedna diodka, tak to 1 ampéra. Tady to tlačítko se dá přenastavovat vlastně povolený maximální proud, kterým se bude auto dobíjet. Dá se to všechno nastavovat a je tam tuším 6 zmáčknutí, takže třeba si můžete nastavit jedno zmáčknutí nebo po prvním připojení do zásuvky bude svítit 6 diod, znamená 6 A. Zmáčknu po druhý, můžu si nastavit 8, 10, 16, 25, 32. Prostě tohle jde volet. Což se mně líbí, že aniž bych měl aplikaci, tak si prostě řeknu, hele, teď budu nabíjet třeba 16 A nebo 10 A, tak třeba třikrát zmáčknu, tady se mi rozsvítí 10 diod. Znamená, máš ho nastavený na 10 A, že se to nenastavuje nějakým šroubkem někde v tom caseu. Co zatím jsem taky přišel a ukážu vám,
Je to poměrně chytrý řešení. Vlastně tohle je, že jo, je to třífázový, ale když do ní, do téhle spojky šoupnu třeba tuhle 16 amperovou redukci, což je jedna fáze, že jo, pak to běží, tak on mi ten wallbox tady nedovolí více jak 16 amper. Tady prostě můžete cvakat, jak chcete, a prostě nedá víc jak 16, což je správně, protože že jo, ty zásuvky jsou většinou max 16, ale stejně 16 ani nedoporučuje na dlouhý dobíjení. Takže to je taky jako pěkná vlastnost, jinak celý ten case je asi tak 2 kg těžký. Tady zezadu jsou ty vlastně drážky na tu destičku montážní. Veliký moc není, takhle na šířku má nějakých 14,5 cm, na výšku 25 a i s destičkou je vysoký potovíčko 9 cm. Já jsem se jenom chtěl svěřit s tím, co jsem teda pořídil. Ukážeme si aplikaci. Pro ukázku jsem si teď připojil wallbox do 16A zásuvky díky té redukci. Takže zapneme proud. Wallbox nám nejdřív provede kontrolu a poté vlastně nám svítí poslední hodnota toho dobíjení. Když je wallbox pod proudem, je zapojen, tak se přihlásí přes můj router na cloud. Aplikace se jmenuje Go eCharger, je dostupná jak pro Apple, tak pro Android zařízení. A co je velice příjemné, celá aplikace je v češtině. Má tři hlavní záložky, nabíjení, nastavení, cloud. Tady v záložce cloud je vlastně zobrazeno, jak ten wallbox komunikuje, takže já používám teď kdyby cloudový řešení, takže wallbox komunikuje s routerem, router odesílá hodnoty wallboxu na cloud a já vlastně zařízením koukám na cloud a pokud udělám nějakou změnu na wallboxu, tak to běží vlastně tímhle způsobem. Wallbox lze připojit i přímo do zařízení tím, že on si vytvoří svou vlastní Wi-Fi síť, na kterou vy musíte pokaždé teda jít na tom zařízení a předělat si tu Wi-Fi, no, aby spolu mluvili. Tohle řešení je takový jako elegantnější, že se člověk nemusí stále přepínat. Sice nenabíjím, ale jako lze projít to menu, takže vám to tak v rychlosti ukážu. První je nějaká aktivace, když bude deaktivní ten, to znamená, že takhle vypnu, tak čipovou kartou lze aktivovat poté ten wallbox. Tady je aktuální hodnota, to znamená 6A, 6 diod. Tu lze měnit plynule od 6 do 32, v mém případě nějakých 16 teď, protože mám 16A zásuvku. A tyto modré bublinky, ty ukazují právě ty hodnoty těch tlačítek, ty jsou teda 6, 8, 16, 20, 25 amper v mém případě. Pokud si nastavím 11 amper, zde dám uložit a wallbox teď by dobíjel 11 ampery. Tady je volba automatické ukončení, což je v mém případě super funkce. Pokud jako já nemáte v autě možnost zastavit nabíjení ACčkem do třeba při 80-90%, tak aby se auto přes noc nenabíjelo na 100%, tak tady u tohohle systému jde udělat to, že vlastně já si nastavím kolik kWh se má do toho auta pustit a pak se zastaví nabíjení. Takže s jednoduchou matematikou, včetně ztrát, lze odhadnout před začátkem nabíjení, že potřebuju třeba 15 kWh, tak tady si napíšu 15 a plus minus pár procent se trefím, aniž bych teda tu baterku nějak stresoval nabíjením neustále na 100%. Tady vlastně jsou potom aktuální hodnoty, když už se vůz nabíjí, nějaké měření a dole je vlastně kolik kWh bylo nabito.
Tady ta nula je současné nabíjení a je tam nějaký 4 kWh, už jsem ho testoval, takže je tam nějaká suma té energie. Lze ještě navíc podle jednotlivých karet rozlišovat nabíjení. V rychlosti nastavení. Zde ta první položka je právě to nastavení tohohle puntíku, takže já mám 6, 8, 16, to znamená, když třeba bych tady řekl, že to chci ještě na 10 ampér a tu druhou dám třeba 16 ampér, tak to vlastně uložím. Tím se mi to přenastavilo a teď vlastně to, když to takhle přepnu, abyste to viděli, teď tam mám 11, ťuknu. Teď tam je 16, bude 6, jak 6 diod, tak tady bude 6 ampér, pak bude 8, jo, 8 a teď je tam těch nově těch 10, zase 10 diod a během chviličky se to se synchronizuje 10. Takže to je taky pěkný. Ověření přístupu, já to mám ověřeno, to znamená, kdykoliv zasunete a kabel, tak se auto nabíjí, nebo je požadovaná karta ceny elektřiny, to jsem nějak neskoumal. Pěkný je plánovač nabíjení, to znamená, když to nemá auto, tak si to můžete naplánovat na tomhle wallboxu. Takže plánovač. Vyrovnávání zařízení, což je balancer. Jestli jsem to dobře pochopil, tak pokud máte víc těchto wallboxů od GoE, tak oni mezi sebou právě díky tomu cloudu spolupracují a říkají si, který z nich zrovna nabíjí a kterou hodnotou, a tady se pravděpodobně pak nastaví nějaký maximální proudy, co z toho domu mají jít, a když jeden skončí, tak ten druhý to mezi sebou si to řeknou a ten druhý začne nabíjet, takže si myslím, že taky nějaká docela dobrá funkce, já to samozřejmě nepoužiju zatím. A tady nějaký uzamykání toho kabelu, myslím tady z té zásuvky. A potom jednoduché nastavení těch LED diod, včetně toho úsporného režimu, kdy pozasínají. Takže vlastně to by bylo asi tak k té aplikaci, která je poměrně intuitivní, a uvidíme nějaké reální zkušenosti, s kterými zase asi přijdu při nějakým dalším videu. To by bylo asi tak vše, co jsem vám chtěl ukázat. Děkuju za strávený čas u mých videí a třeba dalšího videa na viděnou.